smoke away from the attack by the firefighters so that you can make the interior attack of the tunnel fire more safely and especially more quickly to get the fire out as soon as possible. Tak my jsme vlastně dneska s naším německým partnerem Big Fire měli šanci otestovat ventilaci tunelu. Ten tunel měl zhruba 2,2 km na délku. Měli jsme tady měřáky rychlosti větru a zjistili jsme, že po zapnutí toho ventilátoru se nám vlastně povedlo zdvojnásobit rychlost větru z nějakých 3 metrů za sekundu na zhruba 7 metrů za sekundu. Cvičení považujeme za úspěšné.